Je před námi čtvrtý zápas ve skupině. Oba týmy se již utkali s dalšími 3 účastníky. Každý dnes bude chtít jednoznačně uspět. Nachází ho dobrou přihrávkou. Ta nedovolený zákrok a volný přímý kop. A to je tyč! Snadná práce pro brankaře. Našel ho pěkným pasem. Rána do tyče. Půl faluši. Český záložník plašil. Milan Baroš uvolnil se. Vyrazil, ale pořád se ještě hraje. Nádherný gól. Český expres Baroš. Rosický. Penalta. Jasná věc. Není to gól. Po dobrém zákroku mu míč utíká. Milan Baroš. Uniká obráncům. Trefil to parádně. Lépe to snad ani trefit nešlo. Brankář byl naprosto bezmocný. Nadějná situace. Ráží a míč je stále ještě ve hře. Nebezpečí zažehnáno. Rozhodčí už dal pokyn k zahájení druhého poločasu. Pohybem si řekl o míč. Milan Baroš. No, dostává prostor. Škoda téhle vyložené šance. Z mého pohledu bylo všechno v naprostém pořádku. U centru byl dřív obránce. Fantastická šance. No to byla rána. Konec se blíží, stále prohrávají, ale nyní mají z rohového kopu dost velkou šanci vyrovnat skóre. I golman přišel zkusit štěstí. Pohlídal si míč před obráncem a teď přemýšlí, co tak provede dál. Výtečný první zákrok. Tenhle zápas už patří minulosti. Po dnešním vítězství jejich naděje na zisk poháru stále žije.